Teď si představíme růže, které jste zvyklí u nás kupovat celoročně. Malou Agritech, skvělý pěstitel Afrika, který dělá fakt velký kebule. A celý rok u nás potkáváte Sophie Loren, nádhernou růžovou růži, zelené okraje lístků a překrásný květ vevnitř. Můžete mrknout, velikost XL a přírodní modrá růže Dolce To. Takže Sophie Loren a Dolce To. Mrkněte vevnitř na tvar toho květu. To je to, co z té růže dělá tak nesmírně zajímavou záležitost a proč ji lidé mají tak rádi. Tvar květu uvnitř té růže. Takže to je Sophie Loren a Dolce To na Den matek 2021 na Florea.